Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní debatě, která je pořádaná Institutem pro politiku a společnost. A to u příležitosti online rozhovoru s panem profesorem Janem Kyselou. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. A v krátkosti si dovolím představit našeho hosta, byť věřím, že pro spoustu z nás není třeba ho představovat, ale přeci jen ve shrnutí, kdo je pan profesor Kysela. Pan profesor je český ústavní právník a odborník v oboru státovědy a politologie, současně působí jako člen pracovní komise Legislativní rady vlády pro veřejné právo. V roce 2015 pak obdržel cenu právníka roku za své působení dlouholeté právě v oboru zejména ústavního práva. A moje jméno je Jan Mašek, jsem partnerem advokátní kanceláře Constellius a mám tu čest dnešní online rozhovor s panem profesorem moderovat. Pane profesore, my už ta témata toho vlastně dnešního povídání máme nějak vytyčená v té anotaci, kterou jsme si mezi sebou vyměňovali. Já bych možná začal tématem, které vlastně, řekněme, v poslední době a zejména v souvislosti s osobou pana prezidenta Zemana velice často skloňováno, a to je vlastně Ústava České republiky. A možná pro nějaké takové základní pochopení, proč vlastně vůbec existuje ústava? Co je smyslem ústavy? Proč potřebujeme takový, řekněme, vrcholný zákon, respektive proč potřebujeme něco, co je na vrcholu pyramidy právní síly jednotlivých norem? Co to přináší státu českému? Je to podobné jako otázka, k čemu potřebujeme právo. Právo slouží k nějaké předvídatelnosti a koordinovatelnosti lidského chování. To jsou v zásadě teorie společenské smlouvy, co se dělo před ustavením státu, co se děje po ustavení státu a proč ho vlastně máme. A jeden z těch důvodů je právě to, že máme k dispozici stále obecné předvídatelné zákony, kdy tedy víme, jak můžeme jednat my, jak můžou jednat naši bližní, eventuálně jak může jednat veřejná moc. A když se omezíme pouze na tu veřejnou moc, tak to je v zásadě něco, co nás vede k odpovědi na tu vaši otázku po smyslu ústavy. Ústavu můžeme chápat jako nějaký řád vládnutí, tedy řád předem stanovených obecných a předvídatelných pravidel, která se pokouší vymezit a tím taky omezit způsob výkonu veřejné moci přinejmenším na tom vrcholném patře, ale nemusí to být nutně jenom to vrcholné patro. Takže veřejná moc ví, k čemu vlastně je, ví, co může dělat, my víme, kdo ji vykonává, i my víme, co ta veřejná moc může dělat. A kromě toho, že se bavíme o té organizaci veřejné moci, což je něco, čemu se říká organická či organizační část ústav, je tam i ta druhá složka, která bezprostředně souvisí zase s těmi teoriemi společenské smlouvy, a to je nějaký vztah mezi státem a občanem, který my máme tendenci vykládat v jazyku lidských práv. Jinými slovy, jsou to nějaké katalogy lidských práv, které nám říkají, co všechno stát může a nebo nemůže, do jaké sféry nám může nebo nemůže zasahovat a popravdě řečeno i co jsou vlastně jako tituly nebo podněty k tomu, jak některé výkony státní moci vlastně vypadají, respektive jak jsou odůvodňovány tím, že právě nějaké ochraně či naplňování lidských práv slouží. Takže mám-li odpovědět úplně stručně, což se mi nepodařilo, tak je to návrat k tomu sousloví předvídatelného řádu vládnutí. To je podle mého soudu smysl ústavy. Já si dovolím položit takovou sugestivní otázku, na niž předem očekávám odpověď vlastně ne, ale předpokládám, že se rozvine. Je nezbytné mít písemnou ústavu? Jaké jsou jiné alternativy zakotvení, řekněme, právě těch nejvyšších právních norem? Záleží na míře společenské shody nebo neshody na tom, co se dělá nebo naopak nedělá. Historicky starší jsou ústavy nepsané, to jsou ty, které provázejí věk lidstva vlastně až do 17., ale ještě spíše do druhé půlky 18. století, kdy se objevují první ústavy psané a taky popravdě řečeno kodifikované. Ty nepsané ústavy jsou náročné v tom směru, že musíte od něčeho jiného, než je ten relativně jasný text, vyvodit to poznání, kdo, jak a proč veřejnou moc vykonává. Takže ty nepsané ústavy jsou hodně spojeny s politickou tradicí, s nějakou relativně ustálenou veřejnou morálkou. Možná taky s mravy předků, to je v zásadě to mos maiorum ve starém Římě.
A ve chvíli, kdy tohle neúplně dobře funguje, tak se zvyšuje důraz na, na napsanou ústavu. Vidět je to pěkně ve Velké Británii. Velká Británie není zemí, která by neměla vůbec psanou ústavu, protože existují různé ústavní charty. Ta první je Velká listina svobod z roku 1215, pak to jsou různé další zákonné dokumenty ze 17. a 18. století. Ale každopádně není to jeden jediný dokument, jsou to určité záchytné body, možná chcete-li nějaké ostrovy v nějakém větším moři, tvořeném ústavními konvencemi, zvyklostmi, precedenty a tak dále. A tahle ta nepsaná, anebo přesněji řečeno nekodifikovaná ústava poměrně uspokojivě fungovala až do 20. století právě s tím, že existuje relativně homogenní politická třída, která některé věci dělá, respektive některé věci nedělá, protože se ty věci nesluší, a současně existuje nějaké relativně ustálené očekávání veřejnosti vůči té politické třídě. Ale když se ta politická třída promění a když se fragmentarizuje společnost, což se ve Velké Británii děje přinejmenším v posledních 60 letech, tak ta míra srozumění na tom, co dělat nebo nedělat, klesá a tím pádem hledáte ty textové opory, a to je případ i Velké Británie, kde v posledních 30 letech existuje poměrně silná diskuze o tom, v jaké míře posílit ten psaný charakter britské ústavy nebo se dokonce propracovat k nějakému kodifikovanému dokumentu. Takže nejde o to, že bychom nemohli žít s nepsanou, ale je to mnohem složitější, mnohem náročnější a taky to popravdě řečeno chce více času z hlediska toho, když se pak o něco přete, což v České republice může působit trošku paradoxně, protože se pořád o něco přeme a přesto máme ústavu psanou, ale při té nepsané by to bylo ještě horší. Mm-hmm. Dalo by se teda říct vlastně, že jakoby ta nepsaná ústava klade vyšší nároky na stabilitu toho právního řádu nebo možná toho společenského klima? Ano, tak. Nepsaná ústava je evoluční, někdy se říká taky historická, někdy se říká politická, takže záleží na mnohem více faktorech, než je právě jen a pouze ten text, a je to právě ta stabilita, o které mluvíte. Děkuji. Já bych přešel, pane profesore, dál ještě k jednomu, jako řekněme, teoretičtějšímu tématu. Jaký je, prosím, rozdíl mezi ústavním systémem a ústavním pořádkem, pokud se bavíme o tady těch pojmech? Ústavní systém je soubor nějakých institucí, vztahů mezi nimi, interakcí. Něco z toho plyne, může být stabilní, nestabilní, fragmentarizovaný, nemusí. Ústavní pořádek je velmi specifický pojem v tom českém tvaru. Když byste ústavní pořádek přeložil do angličtiny, tak ho máte jako constitutional order, ale když byste zase z angličtiny překládal constitutional order do češtiny, tak typicky přeložíte ústavní řád. A ústavní pořádek je vlastně specifický tvar, možná novotvar, který pochází z roku 92, hlásí se k němu bývalý soudce Nejvyššího správního soudu, bývalý soudce Ústavního soudu, taky bývalý poslanec Miloslav Výborný, který v tom roce 1992 chtěl použít nějakého pojmu, který vyřeší konkrétní problém, který tvůrci ústavy měli. A to byl problém spočívající v tom, že nebyla chuť přepisovat lidskoprávní katalog z Federální listiny základních práv a svobod do České ústavy, protože když by se to začalo přepisovat, tak existovala poměrně vysoká názorová neshoda na tom, co vlastně přepsat, zejména ve vztahu k hospodářským a sociálním právům, vůči nímž byla dost vyhraněná KDS, tehdejší křesťansko-demokratická strana, taky část ODS. Takže když to vypadalo, že se to nedá přepsat, protože bychom se nedohodli na tom, jakou ústavu vůbec budeme mít, tak se vymýšlel nějaký způsob, jak to vtáhnout do toho ústavního uspořádání, ústavního řádu, a vymyslelo se tedy to, že vznikne pojem ústavního pořádku, který zahrne jednak ústavu, jednak specificky recipovanou Federální listinu základních práv a svobod, a pak to budou srovnatelné dokumenty, to znamená ústavní zákony přijaté na základě ústavy, ústavní zákony, které upravují státní hranice a tak dále. Takže ústavní pořádek je označení souboru dokumentů, právních ustanovení, právních pravidel, které mají ten nejvyšší ústavní stupeň právní síly. Zatímco když jsme mluvili o systému, tak jsme mluvili spíše o institucích, vztazích a lidech v těch institucích, jakoliv i to má právní základ. Takže pohybujeme se okolo ústavy, ale v každém případě míříme trošku jiným směrem. Mm-hmm. Ještě k tomu tématu, protože jsme do vínku té dnešní debaty dostali několik těch, jako řekněme, teoretických otázek. Rozdíl mezi rigidní a flexibilní ústavou, pane profesore, a jak se vlastně projevuje prakticky? Mm-hmm.
Flexibilní ústava je ústava pružná, to znamená, že když ji přijímáte a ještě spíše, když ji měníte, nepotřebujete splňovat žádné zvláštní procesní požadavky. Jestli hlasujete o zákoně, zpravidla říkám zákon o osivech, nevím proč, ale říkám zákon o osivech, tak jestli hlasujete o změně zákona o osivech anebo o změně ústavy, tak potřebujete úplně stejnou většinu. Zatímco rigidní, tedy tuhá ústava, znamená, že potřebujete nějakou náročnější většinu, než je ta, kterou potřebujete ke změně zákona o osivech, protože máte zájem na tom, aby se ústava neměnila příliš často, má-li být nějakým základním zákonem, má-li být východiskem právního řádu, nebo má-li být tím řádem vládnutí. Ve chvíli, když by bylo nebezpečí, že ji měníte několikrát během volebního období, tak se z ní potom stává ten příslovečný trhací kalendář a nemůže vlastně sloužit jako nějaký činitel stabilizující politický systém nebo politické procesy. No a teď jde o to, jak moc rigidní chcete mít, takže když máte jednokomorový parlament, tak budete stupňovat tu většinu, která je potřebná ke schválení změny. Velmi často budete doplňovat to rozhodnutí jednokomorového parlamentu referendem. Když máte dvoukomorový parlament, tak můžete říci, že tam, kde normálně jedna komora může přehlasovat tu druhou, tak v tomhle případě to neplatí. Můžete zase stupňovat ty většiny, eventuálně můžete uvažovat u nějakých zásadnějších změn ústavy, že k tomu přidáte referendum a můžete vymýšlet další techniky, kterých je více, není jich nekonečné množství, ale každopádně jsou to techniky umožňující vám právě směřovat k tomu cíli, o kterém jsme mluvili, to znamená, aby ta úprava byla relativně stabilní. Současně existuje něco, o čem se dá mluvit jako o absolutní rigiditě, a to jsou klauzule věčnosti, to znamená ustanovení, která ústavodárci prohlásí za nezměnitelná, pakliže ta ústava má zůstat ústavou, což v naší ústavě je článek 9 odstavec 2, který říká, že změna podstatných náležitostí demokratického právního státu je nepřípustná. Což znamená právně nepřípustná, takže se to nemá stát, takže se to nesmí stát. Ve chvíli, kdyby se to stalo, tak je to něco ve smyslu právní revoluce a tu ústavu jakoby škrtáte nebo uzávorkováváte a ve skutečnosti vytváříte nějakou ústavu jinou, což je institut té klauzule věčnosti, který se objevuje v desítkách různých ústav a záleží na tom, jak úzce nebo jak široce ho máte vymezený. Obecně platí, že čím je ústava rigidnější, tak tím obtížněji je změnit ji tím politickým procesem, ale tím pravděpodobnější bude, že se obsahově, významově bude proměňovat působením praxe, respektive soudů. Což je přesně případ ústavy Spojených států amerických, která už je přes 230 let stará, těch formálních dodatků je méně než 30, ale po obsahové, významové stránce znamená v mnoha ohledech něco jiného, než když byla přijímána na konci 18. století, protože je vlastně průběžně přepisována nejvyšším soudem. Takže záleží hodně na tom, když ústavy koncipujete, čeho vlastně, jakými prostředky chcete dosáhnout, protože když příliš tlačíte na tu stabilitu, tak můžete dojít jenom k tomu závěru, že v zásadě odzbrojíte ty držitele politické moci, kteří nedají dohromady ty většiny potřebné k tomu, abyste ten text přepsal, ale ve skutečnosti to disponování obsahem té ústavy předáte moci soudní, což vám ne vždycky musí vyhovovat z hlediska toho, jaký máte nebo nemáte vliv na to, kdo ty soudci jsou a jaký máte nebo nemáte vliv na to, jak rozhodují. Ano, tady v té souvislosti se nabízí otázka, kde se vlastně nachází ústava České republiky v tom celosvětovém srovnání. Ona má už vlastně teď jako, nebo bude mít pravděpodobně velice praktický přesah. Jednak i v těch dalších otázkách se budeme bavit vlastně o roli prezidenta v českém ústavním systému. A současně asi se dá předpokládat, byť to nemůžeme nějak úplně asi nikdo tvrdit s jistotou, že je možné, že současný odcházející premiér se bude chtít stát prezidentem České republiky. A pak se samozřejmě nabízí otázka, jak vlastně současná nebo současně zvolená politická reprezentace, která řekněme jako převažuje v poslanecké sněmovně, bude či nebude schopná eventuálně upravovat nějak pravomoci prezidenta, což je podle mě téma, které se tak nějak pravidelně objevuje ve veřejném prostoru posledních, no dovolím si tvrdit, posledních 8 let, takže je to taková perpetuitní debata. Kde se vlastně nachází česká ústava v tom nějakém celosvětovém srovnání, protože rozumím tomu, že podle té typologie je svým způsobem rigidní nebo patří mezi rigidní ústavy, nicméně asi typuji, že budou některé i rigidnější a některé budou méně rigidní.
Ono záleží hodně na tom, jestli tu míru rigidity posuzujeme podle papíru, to znamená, jestli je to formální parametr, anebo jestli je to materiální parametr, to znamená, sledujeme to podle toho, jak ta ústava dopadá z hlediska té faktické měnitelnosti nebo ne. Na to se občas upozorňuje v souvislosti s různými latinoamerickými zeměmi, kde na papíře ty podmínky pro změnu ústavy jsou poměrně náročné, ale jelikož je fakticky relativně snadné jich dosáhnout tím, že prostě ty politické strany XY mají poměrně velké většiny nebo se na tom dohodnou, tak ty papírově chráněné ústavy fakticky jsou relativně měnlivé. Jo. Takže jde o to, co vlastně sledujeme. Když bychom sledovali ten formální parametr, tak platí to, co jste říkal. Česká ústava je rigidní, ale jsou jaksi jiné rigidnější, buď tím, že stupňují ty většiny. Takže my máme třípětinovou, najdete dvoutřetinovou, ale můžete jít i víc. Víš, nicméně nechodíte příliš často, když máte dvoukomorový parlament. Víš, můžete jít tehdy, když máte jednokomorový parlament, tak tam mám pocit, že jsme schopni dojít až ke čtyřpětinové většině, která má být alternativou případu, kdy se chcete vyhnout referendu. V určitých konkrétních případech, u zvlášť závažných témat, v zásadě přebudování té ústavy cestou změn. Nikoliv tedy vytvoření nové, ale že pod pláštíkem změn tu ústavu vlastně obsahově úplně proměňujete. Častějším prvkem té rigidity jsou právě ta referenda, pakliže neslouží jako výlučný kanál změny, ale je to stvrzení změny provedené parlamentem anebo nějakým ústavodárným shromážděním, tedy k jedné většině reprezentantů přidáváte druhou většinu, tedy toho hlasujícího aktuálního empirického lidu. Tak to jsou asi schémata rigidnější. Když se podíváte na tu fakticitu, tak česká ústava ne, že by se nikdy neměnila, ale pokud si nemýlím, pořád jsme ještě na 8 přímých novelách, což vzhledem k tomu, že příští rok budeme slavit 30. výročí, není zase úplně jako špatný výsledek, zejména když se třeba srovnáme se Slovenskem, které má taky třípětinovou většinu, ale tím, že má jenom jednokomorový parlament, tak je změna té ústavy snadnější a vidíme tam nejenom na počtu přímých novel, kterých je více, jak je to snadné, ale je poměrně i hodně zvláštních ústavních zákonů, které ústavu jako z části doplňují, z části obcházejí. Takže když bychom srovnávali tyhle dva příbuzné státy z hlediska míry stability toho ústavního pořádku nebo ústavního systému, tak se dá říci, že ten český systém i pořádek jsou na tom zřetelně lépe z hlediska té míry relativní neměnnosti. Nás možná dostává dalšímu okruhu, který jsem vlastně už svým způsobem nakousnul tím předešlým vstupem. Jedná se o téma ústavních zvyklostí. A téma ústavních zvyklostí bylo v posledních letech velice často debatované na to, že je to poměrně abstraktní téma, tak dokonce překvapivě často. Pan prezident Miloš Zeman se o něm v roce 2013 o tom tématu vyjádřil poměrně kriticky, nebo dokonce bych řekl, že velice kriticky. A možná nejprve v obecné rovině, a pak bych se zeptal na váš osobní názor. A co jsou to vlastně za prvé ústavní zvyklosti a jakým způsobem působí v rámci té ústavní dynamiky a jak vy vnímáte jejich pozici a řekněme jakoby možnost změny anebo naopak nezměny je pro zachování nějaké stability toho systému. Ústavní zvyklosti nebo možná ústavní konvence, někdy se to považuje za synonyma, ale někdy ne úplně. Já mám tedy raději pojem ústavní konvence, ale obávám se snad jako jediný z lidí, s kterými přicházím do styku, takže nejsem úplně úspěšný propagátor. U té konvence já mám totiž pocit, že trošku jinak významově zní. Ta konvence v mých uších alespoň obsahuje nějaký prvek významové schody. A významová schoda vede k významové závaznosti. Zatímco ta zvyklost působí dojmem, že něco nějak děláme a jenom proto, že to nějak děláme, to máme dělat i na příště. A to mi připadá, že pro leckoho to může být málo přesvědčivé, protože proč bych já, zejména jsem-li třeba první přímo volený prezident, měl něco dělat jenom proto, že to dělal někdo přede mnou. Zatímco v té konvenci je obsažen ten prvek závaznosti, že to něco nějak dělat mám. Takže ústavní konvence nebo ústavní zvyklosti, to je pojem, který se do ústavní teorie dostává na konci 19. století v jednom slavném oxfordském díle, protože zvláště v tom britském ústavním systému mají ty konvence či zvyklosti velmi významnou roli z toho důvodu, o kterém jsme mluvili, jelikož je tady poměrně málo psaných opor a vy potřebujete
tak jako tak vytvářet nějaký významový smysluplný celek, tak vedle těch psaných opor máte právě tenhle ten druhý typ neúplně právního, neúplně soudně vynutitelného pravidla. To je pravidlo, které se odvozuje z praxe politických ústavních orgánů, chcete-li, které tak postupují buď dlouhodobě nebo krátkodobě na základě přesvědčení o tom, že tohle je správný postup v duchu ústavy. A tam je ten prvek závaznosti. Protože začínáte-li typicky s novou ústavou u nás v roce 1993, tak máte ústavu, která není úplně detailní, není úmyslně úplně detailní, obsahuje různé volné prostory uvážení, obsahuje různé volné nebo obecné pojmy, ale vy současně víte, že má-li to být efektivní řád vládnutí, tak musí být předvídatelná. Jinými slovy, vy postupně do těch otevřených prostorů významové nejistoty vkládáte ty postupy ústavních orgánů tak, jak oni těm textům rozumí, tak, jak rozumí té své roli a tu původní kostru ústavního textu postupně obalujete nějakou svalovou hmotou, takže se vám vytváří nějaký vnitřně provázaný koherentní korpus. A to je podle mě smysl ústavních konvencí, ústavních zvyklostí, abyste v 16. případě téhož druhu znovu a znovu neseděl nad prázdným stolem a nepřel jste se, co všechno může být správné nebo nesprávné, jak máte tuhle situaci zvládat, jak máte ten text vykládat, protože zjistíte, že v 15 obdobných příkladech se došlo k 15 identickým výsledkům, tak zkrátka postupujete po 16. úplně stejně, nejste-li destruktor nebo nejste-li ničitel, někdo, kdo do té významové schody či významové jednoty se pokouší vnést nějaký nelad. To je role ústavních konvencí, kterou já jsem teda spojil primárně s tím britským systémem, ale existuje, myslím, v celku nerozporovaná shoda, že v každém ústavním systému mají prostor a jde jenom o to, jak velký. Já jsem vlastně jako jednu z otázek, když jsem se připravoval na naše dnešní setkání, měl poznačeno, zdali považujete za nedostatek české ústavy to, že není dostatečně kazuistická, ale vy už jste tomu vlastně odpověděl. Ono by bylo naopak, jestli tomu správně rozumím, defektem té ústavy, kdyby byla příliš kazuistická. Jde o to, co myslíme příliš anebo málo. Jo? V roce 1992 nebylo napsaní ústavy příliš mnoho času, tudíž se vzal jako určitý vzor náš příklad z roku 1920, ústavní listina idylické první republiky. Když to tak všechno dobře fungovalo, tak to jistě bude fungovat i u nás. Když bychom nicméně zkoumali ty reálie první republiky, tak zjistíme, že ta ústavní listina teda zase nebyla tak úplně naplňována, že byla teda různě obcházená, že možná vůbec ta první republika nebyla tak idylická. Podstatné ale je, že je to rok 1919-1920, kdy díváte-li se po světě, tak to, co typicky vás udeří do očí, může být teda pár republikánských ústav, ale velmi často to budou spíš ústavy monarchistické. A ty ústavy monarchistické mají tu výhodu nebo nevýhodu, že oni mohou být poměrně obecné a neurčité, protože tím klíčovým aktérem je monarcha. A ten monarcha v tom čase demokratizace je stále více svazován v tom, co smí nebo nesmí dělat, protože když by si počínal neprozíravě, tak vyvolá revoluci, respektive svržení monarchie. Jinými slovy, ten monarcha je vychováván k tomu, že si má určitým způsobem počínat a když si počíná málo přijatelně, tak je klepnut přes prsty. Ve 20. století jsme to viděli ve Švédsku a před nedávnou dobou i v Nizozemí, kdy se v zásadě vyhodnotilo, že míra vměšování panovníka do politiky je vlastně moc velká, takže ve švédské ústavě se panovník stal vlastně jenom formálním reprezentantem toho státu a o nějaké formální kompetence přišel a ten vliv nizozemského monarchy na sestavování vlády, kde byl vnímán ten problém, se taky utlumil. No a my máme tuhle obecnou konstrukci ústavy, přenesenou do republikánských časů, ale zatímco monarchu celý život vychováváte k tomu, že bude monarchou, aby tedy věděl, co má dělat, tak republikánskou hlavu státu málo kdy vychováváte celý život k tomu, že ví, co má dělat, protože neví, že bude republikánskou hlavou státu. No a teď to buď dobře dopadne, anebo špatně dopadne, tedy že dobře vyberete a ten někdo si přizpůsobí omezením své ústavní role, anebo nevyberete úplně dobře, on se nepřizpůsobí úplně dobře omezením té ústavní role. Takže první problém, který s tou obecností ústav je spojený, je problém náročnosti toho, čemu se někdy říká předporozumění, s čím tam vlastně ten ústavní aktér přichází, jakou má svoji představu o tom, co hodlá dělat,
jak je ta představa souladná s představou ústavodárce, jakou roli v tom hraje veřejnost, protože veřejnost ne vždycky ví, co vlastně v ústavě je, může toho člověka motivovat k tomu, aby si počínal způsobem, který z hlediska ústavního vlastně úplně úžasný není. Tak to je první problém a druhý problém je, na který jsem před časem upozornil, přestože jedna z vlivných, teda upozornil, před časem na něj přišel, jedna z vlivných postav vzniku České ústavy v roce 92, pan profesor Vojtěch Cipl, který byl velký amerikanofil, tak měl pocit, že když není úplně obsáhlá a je relativně obecná ta americká ústava, tak bude úplně úžasné, když bude obecná i ta česká ústava. Ne, že by nemohl mít pravdu, ale je v tom zase problém s tím předporozuměním, a to je právě to, na co jsem před časem, co jsem někde vyčetl, že existuje předpoklad, že v ústavách států, které za sebou mají nějakou totalitní či autoritářskou periodu, se nedá úplně očekávat v těchto státech, že budou právě stabilizovány ty vzorce chování, jinými slovy, že všichni víme, co máme nebo nemáme dělat. A upozorňovalo se, že vlastně v těchto státech by bylo vhodnější nespoléhat na ty obecné formulace, ve kterých se najdeme, ale spíše předepisovat detailnější postupy a teprve ve chvíli, kdy se s nimi teda nějak identifikujeme, s těmi pravidly nového režimu, tak pak můžete spoléhat na to, že ti lidé, ti aktéři zkrátka ty věci spíš dělají nebo nedělají, protože už se v těch nových poměrech socializovali. No a to je podle mého soudu trošku problém České republiky, že jsme možná v tom roce 92 byli nadmíru optimističtí z hlediska toho, co a kdo nás může potkat, optimističtí možná i z hlediska vlastní sebereflexe, kdo vlastně jsme, a ve skutečnosti na tom možná jsme o fous hůře, než jsme si mysleli, a ono se to může dílčím způsobem projevovat i ve fungování ústavního systému, respektive v interpretaci těch ústavních textů, které tím, že jsou obecné, tak předpokládají shodu na tom, z čeho vycházejí, co je vlastně za těmi texty. No a ve chvíli, kdy ta shoda není, tak potom interpretace těch textů může teda začít haprovat. Možná jenom velice krátká otázka, protože ta se přímo nabízí v té souvislosti, jaká je vymahatelnost těch ústavních zvyklostí. A já vím, že je to možná spíš otázka směřující jako na ústavní soud, ale přesto jí kladu. Z hlediska systémového platí, že tím procesem, kterým jsou vymáhány ústavní zvyklosti nebo ústavní konvence, není proces soudní, ale jsou to v zásadě procesy politické. Jestli ty ústavní konvence vzešly z praxe politických aktérů, tak potom političtí aktéři mají tlačit na to, aby ty konvence byly respektovány. Ve chvíli, kdy na to netlačí, tak se říká, tak ta konvence nejspíš neexistuje, když je každému jedno, že se porušuje. Vy ji vlastně poznáte z reakce na to porušování, eventuálně ji poznáte z toho, že ji všichni dodržují. Nicméně tohle je odpověď spíš teoretická a najdete příklady, jeden z prvních bývá uváděn v Kanadě v 80. letech, kdy kanadský nejvyšší soud ústavním konvencím poskytl určitou míru ochrany a konec konců, když bychom zkoumali nějakou jako stopu ústavních konvencí či zvyklostí v české judikatuře nebo judikatuře Českého ústavního soudu, tak je to právě ta kauza guvernéra a viceguvernéra České národní banky, o které se v poslední době mluví, protože je to určitý předobraz možného kompetenčního sporu mezi prezidentem republiky a předsedou vlády o jmenování nebo nejmenování člena vlády. A právě v tom nálezu ústavního soudu v odůvodnění jsou různé koncepty konvencí, zvyklostí, ale i ústavních obyčejů. Takže je to něco, k čemu ústavní soud má pocit, že může přihlížet, mimo jiné nebo minimálně v pozici pomůcky, jak vykládat nějaký text. Protože pokud je tady dlouhodobá a souladná praxe ústavních aktérů, že ten text znamená tohle, tak potom já ústavní soud nemám žádný zvláštní důvod to rozporovat, leda, že by existoval nějaký jako vysoce nadřazený princip, pak bych řekl, že ta praxe je sice dlouhodobá, ale naprosto nepřijatelná, protože. Mm-hmm. Děkuji. Protože se nám chýlí čas a chtěl bych ještě položit dotaz, který položili diváci na Facebooku. Možná velice krátce bych se vás zeptal, zdali vidíte v současné ústavě nějaké explicitní nedostatky nebo respektive něco, co byste považoval za vhodné nějakého legislativního zásahu, což je věc jedna a možná, že i částečně trochu tu otázku rozvedu směrem k tomu. Zdali máte pocit, že vlastně při
nechci říct slovo implementaci, protože to je z trochu jiného práva, ale při vlastně zavádění funkce přímé volby prezidenta, nebo respektive došlo k dostatečné redefinici a té pozice a vlastně hlavy státu. A vím, že jsem teď dal trochu protichůdně, že už nemáme tolik času a současně jsem otevřel zjevně velké téma, jak vás vidím. No, pokud jde o tu druhou otázku, tak vzhledem k tomu, že proponenti přímé volby v roce 2012 byli přesvědčeni nebo alespoň tvrdili, že v zásadě nedochází k ničemu jinému, než že jeden způsob hlasování nahrazujete jiným způsobem hlasování, že to nemá a nemůže mít žádný systémový dopad, tak neprováděli v zásadě žádné související změny v tom ústavním uspořádání s výjimkou jedné, která se ukázala být velmi nešťastná, a to je nastavení podmínek podání ústavní žaloby. Vy jste teda zavedli přímou volbu prezidenta republiky, tím pádem jste vytvořili určitá rizika, že budete mít kandidáta nebo budete mít prezidenta, který je v zásadě posilován těmi steroidy vycházejícími z pocitu přímé legitimity. Miliony lidí vložili důvěru do mě, to jsou vlastně ty steroidy, a současně jste významným způsobem eliminovali nebo oslabili jediný nástroj kontroly. Zatímco dříve bylo možné ústavní žalobu podat prostou většinou senátorů, tak nyní jsou to kvalifikované většiny v senátu i ve sněmovně a je poměrně málo pravděpodobné, že prezident republiky nebude mít ani v jedné komoře blokační menšinu, že nebude mít zkrátka své ochránce, a pokud má ty ochránce, tak v zásadě dělá, co dělá, tak na něj ta ústavní žaloba nebude podána. Takže ten, kdo je tedy motivován těmi steroidy, které pohánějí jeho organismus, nemá žádné limity, žádné blokace. Takže tohle to je značný problém, že se právě ty důsledky přímé volby nepředvídaly, byly teda poměrně snadno předvídatelné a neprovedly se žádné související úkony. A k tomu prvnímu, o čem mluvíte, tak jde o to, jaké vady nebo nedostatky, o jakých bychom mluvili. V některých případech jsou to drobná zpřesnění. Mám pocit, že třeba ten výčet zákonů, na kterých se musí shodnout sněmovna a senát článku 40, je velmi útlý a že by takové zákony mohly být doplněny třeba o zákon o Ústavním soudu České národní bance, NKÚ. Dlouhodobě se mluví o tom, jestli 30 dnů pro senát pro běžné zákony není málo, jestli by ta doba nemohla být delší, ale pomineme-li tahle drobná zpřesnění či dotažení, tak vlastně všechno ostatní se týká prezidenta republiky, kde já si myslím, že základní věc, se kterou by se mělo hnout, je právě to zmírnění podmínek podání ústavní žaloby, že samotný fakt, že prezident republiky by věděl, že může být zažalován a eventuálně sesazen, bylo-li by prokázáno, že hrubým způsobem porušuje ústavu nebo je dokonce velezrádcem, tak samotný fakt, že ví, že se to může stát, bude tlumit to jeho expanzivní chování, se kterým můžeme být konfrontováni nejenom teda v myslitelném světě, ale i v tom reálném světě. A u prezidenta republiky pak můžete přidávat další položky, protože klíčem k tomu jeho silnému postavení je role při sestavování vlády. Ta role je vlastně neomezená časově, je procesně velmi mírně uchopena se zřetelem k tomu, o čem jsem mluvil, protože je to vlastně reziduum těch monarchistických ústav. My jsme to v roce 92 jenom přepsali a ve chvíli, kdy vidíme, že se nám to moc neusvědčuje, trošku u Václava Klause, ale hodně teda u Miloše Zemana, tak jde o to, jestli sem nenasměrovat nějakou pozornost a buď zavést lhůty s nějakým substitučním náhradním řešením, anebo střídat pokusy. Že? Ty dva pokusy pro prezidenta republiky, to je trošku přepich, takže když bychom střídali prezidenta, předsedu sněmovny, prezidenta a předčasné volby, tak to zase může fungovat podstatně lépe. A tímhle způsobem se dá teda asi probírat více položek kompetenčního katalogu prezidenta republiky a přemýšlet o tom, co se s tím dá nebo nedá dělat. Přičemž ale základ je, a tím se vracím trošku k tomu, o čem jsme už mluvili. Základ je poznání, že ústava se prostě sama ani nevynutí, ani neochrání a že je třeba lidí, kteří ji berou za svou, zejména tedy mezi těmi politickými a ústavními aktéry, a ve chvíli, kdy vidí nějakou mocenskou expanzi, nějaké excesy, tak se jim pokoušejí čelit politickými nebo právními prostředky. Ve chvíli, kdy mají roce vsložené v klíně a narazí na někoho, kdo cítí mocenské vákuum a rozhodne se ho vyplnit, no tak potom se to stane. Já bych dal ještě, pane profesore, dotaz od diváků, který byl položen na Facebooku, je to od paní Lucie Koubové. Dobrý den, pane Kyselo, chtěla bych se zeptat na váš názor ohledně rozdělení Československa v roce 1992. Myslíte si, že to bylo v souladu se zákony? Děkuji za odpověď. No, to nejspíše
se vrací k tématu referenda, protože k rozdělení Československa nedošlo pomocí referenda, k rozdělení Československa došlo pomocí zvláštního ústavního zákona o Československé federaci, ale když bychom striktně vzato četli ten zákon o referendu, ten ústavní zákon o referendu, tak on prostě porušen nebyl. On totiž měl sloužit k situaci, kdy se někdo odděluje, Česká republika nebo Slovenská republika, a to podle toho ústavního zákona mělo být na základě referenda. Jenomže to, jak nakonec Československo skončilo, nebyla cesta oddělení jedné nebo druhé části, ale byla cesta domluveného zrušení. Navíc tím, že se to stalo ústavním zákonem a i ten ústavní zákon o referendum byl ústavní zákon, tak byste prostě přebil jedno pravidlo vysokého nejvyššího stupně právní síly jiným pravidlem vysokého nejvyššího stupně právní síly. Ale z hlediska čistě gramatického ten ústavní zákon o referendu porušen nebyl a pak už bychom do toho museli vtahovat nějaké politické otázky typu, kde vidíme jakou míru legitimity a jestli si myslíme, že to mělo s referendem být nebo nebýt a co by se dělo, kdyby to referendum dopadlo takhle nebo onakle z hlediska fungování toho státu a stability společnosti a kdesi cosi. Pane profesore, čas nám vypršel. Velice vám děkuji za příjemné povídání a za to, že jste nám věnoval svůj čas. Děkuji i divákům a budu se s vámi se všemi příště těšit na viděnou. Děkuji za pozvání, mějte se pěkně. Naschledanou.